Chasa z Valtic zahájila 22. ročník krojovaného plesu ve Valticích nádhernou tradiční besedou. Kroje rozzářily sál zámecké jízdárny zámku Valtice a ples učinili noblesním stejně jako výkony tanečníků. Co obnáší příprava plesu? Příprava plesu v první řadě obnáší nacvičit nástup a českou besedu. Česká beseda se v podstatě cvičí od začátku roku, každou sobotu, neděli v tělocviče základní školy pro všechny kolečka stejně. Je těžké sehnat tolik párů, nebo se už mladí hlásí dobrovolně? Do Valtické chasy stále proudí nové a nové tváře, lidi tady k tomu mají obrovský vztah. Není potřeba nikoho přemlouvat a jsem velice rád za to, že mladí lidi si chasu vyhledají sami a chtějí do ní vstoupit a účastnit se příprav organizace a kompletně celého programu. Valtice mají na krojovém plese jednu zvláštní a již tradiční raritu. Českou besedu tančí hned 3 generace. Chasa tentokrát nacvičovala v 16 párech, mužáci dali dohromady 8 párů. Nejrostomilejší samozřejmě byli ti nejmenší ve věku 7 až 9 let z místního dětského folklorního souboru Borověnka. Soubor byl založen v roce 1996 a za tu dobu prošlo nácvikem okolo 100 dětí. Pravidelně se účastní nejen místních folklorních slavností, ale také slavností okolních měst. Letošní besedu s dětmi nacvičovala paní Anička Suchomelová, stálice folklorního nebe Valtic, a paní Karolina Rudolfová. Důležitými osobami chasy jsou vždy stárci a stárky. A tak jsme vyspovídali i ty letošní. Kdy se předává stárkování? Tak stárkování se předává zde na plese, někdy kolem půlnoci, ovšem kluci si volí stárka již 25. prosince na Štěpána, kde se sejde celá mladá chasa, jak holky, tak kluci, samozřejmě zvlášť, a kluci zvolí nového stárka pro příští rok. Co je nejsložitější na stárkování, na přípravách? Tak celkově stárkování je něco výjimečného a vlastně zodpovídáte za průběh celé akce, když se něco pokazí, musíte rychle vymyslet alternativní řešení. Vlastně je to vaše vizitka, jak ten ples proběhne, popřípadně hody nebo nějaká akce, kterou pořádá chasa. Jak jste se podíleli na přípravách plesu? Tak tenhle rok byly přípravy plesu opravdu náročné, jelikož před námi byla akce ze salonu vín a my jsme Valtickou jízdárnu dostali až kolem 11. hodiny, tudíž jsme se dostali k práci až v 11 večer a poté nanosit stoly, seřadit všechny židle. Byla práce asi zhruba do 3 hodin do rána, tudíž ten dnešek i ten včerejšek byl teda opravdu náročný. Teď se zeptám neformálně, co kluci a tanec? Jak vám to jde? Jak se vám trénovalo? Tanec osobně je to o dost lepší, než když jsem došel. Když jsem došel, tak se mi říkalo dřevo v chase, ale teďka už je to lepší. A jak se vám tančí s vašima stárkama? Nestěžuju si. Kdybych se mi s ní netančilo dobře, tak bych s ní netancoval ani nestárkoval. Já jsem naprosto spokojený. Já nemůžu nic vytknout, mně se tancuje dobře. Co obnáší stárkování během celého roku? Tak během celého roku my holky máme na starosti vlastně nachystat výzdobu a vymyslet sola, zajistit občerstvení na jednotlivé akce a ostatní se domlouváme společně s klukama. Jak se stárky zapojují na plese? Takže řekla bych to takhle, že my celkově synchronizujeme veškeré členy krojované chasy, aby to fungovalo. Plníme obálky do tombol, děláme sola, vlastně to jsou takové mašličky, na které se dávají tematické předměty a to se potom rozdává při tanci. Jak jste spokojeni se svými stárky? Určitě spokojeni, jsou šikovní a zapojují se, určitě nejsou líní ani nic takového a dobří stárci. Jsou zodpovědní? Snaží se, a to všichni. Že je ve Valticích veselo, že se dlouho zpívalo, tančilo a pilo vínko, je více než jasné. Zbývá zvolat?